nicht, woher das Bild kommt. Ani nevím, odkud pochází ten obraz. Es hat meistens etwas mit unserer Mutter oder unserem Vater zu tun. Ta představa většinou to souvisí nějakým způsobem s matkou nebo s otcem. Zum Beispiel damit, wie wir sie gerne gehabt hätten. Například s tím, jak jsme si otce nebo matku přáli. Wenn dann jemand auftaucht, ein Mann auftaucht, der dich einerseits an den Vater erinnert, wie er ist oder wie er war. Když se pak objeví otec, který ti na jednu stranu připomíná otce, tak jak, takového, jaký byl. Andererseits aber Eigenschaften hat, die du dir beim Vater ganz besonders gewünscht hättest. Ale zároveň má vlastnosti, které jsi u otce velmi přála, aby je měl. Dann könnte es sein, dass dieser Mann deinem Traumbild entspricht. Tak je, je pak možné, že tento muž velmi, velmi odpovídá tvému vysněnému obrazu. Dein Traum von deinem Vater. Dann verliebst du dich. Tvému snu o tvém otci. Dann verliebst du dich natürlich in den. A ty se do něj samozřejmě zamiluješ. Aber in Wirklichkeit verliebst du dich nicht in den Mann. Ale ve skutečnosti se nezamiluješ do něj. Weil du ihn nicht siehst. Protože ho nevidíš. In, was du siehst. To, co vidíš. Und was das Gefühl der Verliebtheit auslöst, a to, co vyvolá ten pocit zamilovanosti, ist eine möglichst große Übereinstimmung mit einem inneren Bild, das wir haben. Je ta, pokud možno co největší vlastně, pokud možno co největší soulad s tím vnitřním obrazem, s tou představou, kterou máme. Es muss nicht sein, dass wir das Bild vorher, dass das visuell der Typ ist, den wir erträumt haben. Ne? Není nutné, aby to byl jako vizuálně ten vysněný typ. Aber in der Verliebtheit sind wir mit unseren inneren Bildern verliebt. Ale v zamilovanosti jsme zamilováni prostě do svých vnitřních představ. So, wenn die Verliebtheit schwindet, oder die Verliebtheit verschwindet in dem Maße, in dem die Person zum Vorschein tritt. A ta zamilovanost zmizí do té míry, do jaké vlastně vystoupí ta osoba jakoby z těch představ. Solange man den nur gelegentlich sieht, dokud ho vidíme jenom jakoby občas, toho skutečného člověka, kann man dieses Bild recht gut aufrechterhalten. Tak si tu představu můžeme celkem dobře udržovat. Wenn man ihn dann zum ersten Mal auf der Toilette sitzen sieht, když ho pak poprvé uvidíme sedět na záchodě, und riecht hinterher, dass es stinkt, a potom cítíme, jak to tam zasmrděl. Ich nehme das jetzt mal symbolisch, ja? Vezmu to teď jako symbolicky. Dann taucht etwas von seiner Wirklichkeit auf, ne? Tak pak vypluje prostě část takové ta jeho reálnosti. Und wenn man mit diesem Menschen dann zusammenlebt, když pak s tím člověkem žijeme, dann tauchen immer mehr Aspekte auf, tak vyplouvá stále více aspektů, in diesem Bild, was wir haben, in das wir uns verliebt haben, nicht entsprechen, které neodpovídají tomu obrazu, té představě, do které jsme se zamilovali. Dann sagen wir oft, du hast dich verändert. A my pak často začneme říkat, ty ses změnil. Ja. Oder du hast mir was vorgespielt. Du bist ja gar nebo nicht der. Ty jsi něco hrál, předstíral. Ty vůbec nejseš takový. Du bist ja gar nicht der, den von dem ich dachte, dass du es bist. Ty vůbec nejseš ten, o kom jsem si myslela, že jsi. Aber damit werfen wir dem anderen eigentlich nur vor. Ale tím mu v podstatě jenom předhazujeme. Dass er nicht unserem Bild entspricht. Že neodpovídá naší představě. Und damit verraten wir uns eigentlich, aber ohne dass wir es merken. A tím se vlastně prozradíme, aniž by nám to došlo. Wenn wir aufmerksam wären, dann würden wir merken. Kdybychom dávali pozor, tak bychom si všimli. Dass nicht der Partner falsch ist. Že není špatně náš partner. Sondern dass wir uns, ohne dass er uns dazu gezwungen hat, ein falsches Bild gemacht haben. Ale že my jsme si vytvořili špatnou představu, nesprávnou, aniž on nás k tomu nutil. Und in dieses Bild sind wir immer noch verliebt. A že jsme nadále, neustále zamilovaní do té představy. Vor allen Dingen, wenn wir uns dann von dem Mann trennen. Především, když se pak s tím člověkem rozejdeme. Weil er dem Bild nicht entspricht. Protože tomu obrazu neodpovídá. Dann bleiben wir in unser Bild verliebt. Tak pořád zůstáváme s tím zamilovaní do toho obrazu. Wenn wir aber
dem Mann oder der Beziehung erlauben, když ale tomu člověku nebo tomu vztahu dovolíme, dass er so ist, wie er ist, aby byl takový, jaký je. Tak mu tím dovolíme, aby vlastně rozboural tu naši představu. Dieser Bildersturz, diese Bilderzerstörung. Tohleto zhroucení představ. Die ist ein Schritt zum Reifen. Je krokem ke zralosti. Zum Erwachsenwerden. K dospělosti. Ja. Und in der Beziehung bedeutet das, dass wir dann anfangen, den anderen in seiner Wirklichkeit zu sehen. A v realitě ve vztahu to potom znamená, že začínáme toho druhého vidět prostě takového, jaký je. Und dann wird sich zeigen, ob wir ihn auch in seiner Wirklichkeit lieben können. A pak se ukáže, zda ho dokážeme milovat i v jeho skutečnosti, reálnosti. Es kann sein, dass wir dann feststellen, wir können das nicht. Je možné, že zjistíme, že to nedokážeme. Man kann sich ja nicht dazu zwingen, jemanden zu lieben. Člověk se k tomu nemůže nutit někoho milovat. Aber man sollte dann wenigstens so klar sein. Ale člověk by měl mít, minimálně aspoň tolik jasno, dass man das dem anderen nicht vorwirft. Abychom to tomu druhému nepředhazovali. Dass man sich nicht als Opfer einer Täuschung sieht. Abychom se nevnímali jako oběť zklamání. Sondern als der Schöpfer einer Täuschung. Nýbrž jako tvůrce zklamání. Die Täuschung haben wir selber gemacht. Protože to zklamání jsme si, nebo ten klam, tak ten klam jsme si sami vytvořili. Und die Enttäuschung würde uns dann über uns selbst aufklären. A to zklamání, nebo jakoby doslova z němčiny odklamání, nás potom, to vlastně jakoby se, to vytvoříme sami, nebo se nám stane nám samotným. Zum Beispiel über die Art und Weise, wie wir uns Täuschungen kreieren. Ja, es würde uns darüber aufklären, wie wir uns Täuschungen kreieren. Vytvoří nám to, jakoby, začneme potom mít jasno o tom, jak si vytváříme zklamání neustále. Das tut natürlich weh. Což samozřejmě bolí, když to uvidíme. Weil mit der Enttäuschung, protože tím zklamání, verlassen müssen wir dann unsere Bilder verlassen. Při tom zklamání musíme opustit své představy. Wie die anderen sein sollen. O tom, jaký mají být druzí. Das ist ein Verlassen auf unserer Kindheit. A to je zároveň opuštění našeho dětství. Den Schmerz muss man mitnehmen. A tuhle tu bolest musíme přijmout.